Jmenuji se Jakub Gazdík, dneska mám první bečkový zápas, jinak mám dohromady 21 zápasů a doufám, že dneska vyhraju. Teď už z bratislavského Hanumanu, šel jsem se sem dneska předvěc do Olomouce proti Jakubovi Gazdíkovi, šikovný technický fighter, takže se velmi těším na ten zápas a uvidíme, jak to dopadne. Moje jméno je Patrik Neubir, mám 21 zápasů, teď mám vlastně 22. Jsem na soupeře celkem připravený, takže doufám, že vyhraju.